Takže ahoj, ahoj, tady je Haribo a já vás dneska vítám vlastně i celkově, protože je to vlastně nový channel. Takže já vás vítám a dneska teda po dlouhé době jsem sliboval, že začnu teda točit challenge samozřejmě. Mám tady na ploše už připraven nějaký a dneska jsem si vybral sůl. Ano, je to sůl, samozřejmě. Sníme teda jednu lžičku, ochutnal jsem před chvilkou trošku a není to nějak dobrý, takže uvidíme. Samozřejmě máme tady 2 flašky minerálky, kdyby náhodou. Jo. Tak jo, takže já asi na to půjdu. Tak jo, to bude mač. Ty pale, ono to padá. To snad stačí. Tak nevím, jestli to... O. Dobrý, to vám snad stačí, jo. Určitě vám to stačí, protože já bych se asi jinak zabil. Pardon. Tak, a já jsem neotevřel minerálku. Dobrý. Tak. A samozřejmě, kdybyste chtěli učit nějaký jiný challenge, jo, tak určitě pište do komentářů nebo soukromně. Čekaj, máme to? No, dobře. To snad ne. Dobře, tak budeme muset znovu nabrat, já si to trošku vysypal. Tak, a jdeme znovu. Zase nabírá. Tak ano, přiměřeně. Tak, a jdeme na to, jo? Takže lžička soli, oděbratka a máme taky reklamu Koděbratce, samozřejmě kupovat nejlepšího, vlastně. Tak a jdeme na to. No. Ale u nás se to dalo. Slaný. No, tak s tím pitím se to dalo. S tím pitím se to dalo. Bez toho pití bych to asi nebyl, protože už mi bylo na blití. No, takže bude to vždycky asi takhle krátký, nevím. Byl to jen takový úvod, takže jsem to nechtěl nějak extra zbytečně zdržovat. Jo, takže snědli jsme přiměřenou tak lžičku soli, což jste mohli vidět. A já se teda s váma loučím a koukneme se jenom takhle jakože rychle, co máme za další challenge, na co se budete určitě těšit. Takže máme pak tady ještě lžičku pepře, třeba z kořici. Ale tak ještě nevím, co udělám. Tak každopádně něco udělám. Takže já se s váma už fakt loučím a uvidíme se teda u dalšího challenge. Takže čau.